Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes to bude recept na makovec s hruškami, který je krásně vláčný, výborný a vůbec myslím si, že k podzimu mák a hrušky patří, že jim to spolu sluší. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerii, z jejich výrobky značky DM Bio a jdem si ho společně upéct. Začneme očištěním hrušek, který si rozpůlíme, oloupeme, vykrojíme jadřinec, aby nám vzniklo 6 polovin. Je dobré udělat si tohleto předem, protože přeci jen ty těsta s kypřícím práškem je nejlepší dát pak co nejdřív do trouby a tímhletím byste pak zbytečně ztratili čas. Když už máme všechny hrušky očištěné, tak je nakrájíme na proužky a dáme si je stranou, než si připravíme těsto. V jedné míse smícháme všechny sypké ingredience, bude to teda mouka, mletý mák, pokud máte celý, tak to namelte nebo rozmixujte a při výběru koukejte, ať zbytečně v tom není nic dalšího, je to opravdu jenom mák. Potom přidáme jeden kypřící prášek, určitě doporučuji ty bez fosfátů, protože krásně těsto nakypří a nemají takový ten štiplavý ocas. Všechno to spolu pořádně promícháme, aby se kypřící prášek dostal všude a jdeme se pustit do přípravy tekutých ingrediencí, které si přichystáme v nějaké menší misce. Do té dáme lžíci jablečného octa, slunečnicový olej, cashew desert, osladíme rýžovým syrupem a smícháme všechno společně s mandlovým nápojem, který krásně podtrhne tu chuť máku. V tuhle chvíli už je dobré i mít nehřátou troubu, nebo ji aspoň dát předehřívat a smícháme si ty tekuté ingredience se sypkýma a rozmícháme je v krásný, hladký, jednotný těsto. Dávejte si pozor, aby v tom zbytečně nezůstaly nějaké hrudky. Těsto přemístíme do nějaké koláčové nebo dortové kulaté formy, kterou si můžete na dně vyložit papírem a stěny třeba vytřít olejem a vysypat mouku, aby se vám na to těsto zbytečně nelepilo. Uhladíme ho, aby bylo rovnoměrné a poklademe na něj ty nakrájené hrušky. Potom dáme koláč na 50 minut na 170 stupňů Celsia do trouby a hnedka jak to jde, tak ho vyndáme z té formy a necháme ho vychladit na mřížce. Já doufám, že se vám recept líbil, že ho vyzkoušíte a moc se na vás budu těšit u příštího videa. Mějte se krásně. Ahoj!